Vy jste oznámil, že jste gay a já jsem také členem komunity LGBT. Ukrajina je dobrá a Rusko je špatné. Možná, že určitý typ světa chci, aby zaniknul. Říkají mi Jan Špaček a mezilidské komunikace se věnují již od 3 let. Poznal jsem lidi na vrcholu, ale zjistil jsem, že uvnitř jsou stejně na dně jako já. Možná nejsem terapeut ani odborník, ale slovo empatie má 5 písmen. Tak pojďte s námi, protože každý je tak trochu... Fabulace Jana Špačka. Málo kdy si v dnešní společnosti uvědomujeme, jaký neuvěřitelný zázraky se dějí všude kolem nás. Například přijdete večer domů, je tma a najednou rozsvítíte světlo uprostřed noci. To jsou zázraky elektřiny, která proudí všude kolem nás. A mým dnešním hostem je Matěj Stropnický. Zdravím vás. Dobrý den. Dobrý den. A vítám sebe sama vaším prostřednictvím u vás doma. Je to tak. Pane Matěji Stropnický, jak byste se nám představil našim divákům ve 4 slovech, dejme tomu? No, nevím, tak já jsem politik, novinář a teď jsem vlastně správce tohohle baráku. Už moc, 4 slova. Tak to střihnete tohle. Já často přemýšlím, co s těma hostama, se kterýma se setkám, mám společně, chcím se najít nějaký spojitosti. To je takový dobrý základ komunikace. Mm-hmm. A mám taky ještě jednu strategii, a to je vždycky na úvod získat si osobní sympatie a ukázat nějaký charisma prostřednictvím vtipu a komplimentu krátkého. Mohl bych učit vám tohle aplikovat? Zkuste, no. Matěj Stropnický je jeden z mála lidí, který může říct můj dům, můj hrad. Jo, dobrý. Jo? Vy byste už vymyslel lepší vtip. Ale asi ne, ale... To je ten kompliment. Jo. Tak výborně. Jo, dobrý. Dobrý. Vy jste před několika lety veřejně oznámil, že jste gay. A já jsem také členem komunity LGBT. Takže... Členem komunity znamená co? Že jste gay nebo že jste členem komunity? Nečekal jsem jako od člověka, který je součástí stejné komunity, takovou konfrontaci, ale nechtěl bych to rozebírat tady tohle téma. Já jsem chtěl to věřit, že to nebyla záludná otázka, to byl dotaz, abych věděl, na čem jsme. Já myslím, že můžeme zůstat přáteli. No, já jsem to nemyslel jinak, dobře. dobře. Tak, ale nemusíme být přáteli, jakože i... Ale to, můžeme to bych třeba... zatím nepředjímal, jasné, to nevíme, když se známe 5 minut. Pohoda, jsme lidi. Jasný. No tak jo. Prostě před 5 lety jsme koupili takovýhle barák, vlastně chátrající, stále ještě trochu chátrající, ale snad už míní trochu. A je to barokní stavba z velké části. Chtěl jsem se ptat třeba, tady ta roura? Nebo kap, no, nebo svod. Nějaká zajímavost o ní historická? Není, protože je to... Já jsem tady říkal, že děláte prohlídky, tak zkouším, jestli máte znalosti, bo... No a v tom zámku provázíme o nedělích s partnerem na střídačku. Tady hrajeme divadlo, tadyhle vlastně stojí pódium v létě, tady sedí diváci všude, tím financujeme určitě. Takže abychom teďka udělali to s panu Stropnickému po tom nevydařeném úvodu, tak chci říct, že můžete si kupovat lístky na zámek.cz, je tak? Je to tak. Tam je všechny informace, nastavte si tuhle stránku jako tu, co stránku se otevře hnedka při otevření prohlížeče, vymažte si hlavně ten seznam strašný, jste tam tohle prostě a bude to bezvadný, myslím. Dobrý, tak teď máte hodně plusových bodů. Super. Já si myslím, že my dva se od sebe vzájemně máme co učit a naučit se vzájemně nějaký hezký lekce životní. Například vy pro mě jste trošku takový symbol mužství v něčem. Jo, v čem? Tak, že jste takový prostě chlap, který to vzal do vlastních rukou, prostě žije tak jako trošku v divočině svým způsobem, stará se o to, tady buduje ta manuální práce, že ho tady vzniká, to kutilství, takový ten esence toho mužství pro mě. Hlejte, no tak oproti životu v Praze je asi všechno esence mužství, jo. Ale já nejsem nějak extra manuálně zručný, já tady dělám takový ty nádenický práce, prostě sekám trávu, dělám dřevo, aby jsme měli čím topit. To byl kompliment. Já mu trošku vzdoruju, protože si myslím, že si ho tak úplně nezasloužím. Kouřit si v tom pořadu smí. Ano, prosím. Jo, mě nabízet nemusíte, to je pohodě. Já jsem viděl, že vy nekouříte u toho. No, jsem to zkoušel jednou jenom. Já mám pocit, že jako vy máte trošku takovou vášeň, kromě toho kouření možná, nebo nějaký takovýhle jako tradičnějších vášní. Kolik vykouříte za ní cigaret? Přes 20.
Šišmarja. No, už mám to zbývají jenom dvě v tom balení, nebo jedna? Ne, to není tak strašný, ale jako ano, přes 20. Problém jsem už nezřešil. Přes 20 denně. To je hodně, ale. Helejte. No v pohodě. Asi jo. No, tak byste se tak kromě rýpal některé těch věcí, tak to chci trochu vrátit. Jo, tak hele, tak jestli je to vaším hodnocením hodně, tak OK, je to hodně. Mohl bych teďka na internetu hrát fotky takových těch černých plic. No, hledejte. Už vás postrašil. Hele, já mám pocit, že kouření způsobuje úplně všechny choroby, které jsou, a například závislost na digitálním prostředí, nebo automobilismu, nebo v uhlí, nebo lítání, skoro žádný. To je jako zvláštní, že jenom u těch cigaret se pořád ukazuje, co všechno způsobuje, když to u toho ostatní. Ne, to třeba mě trochu nesedí, ale tak jo, asi jsem prolezl chorobama z pohledu těch, kdo to schvalujou. V pohodě. Tak jsem trošku jako, ono tak je dobrý jako v tom té diskuzi si získávat trochu dominanci, tím, že toho druhého schodíte, což byste viděl asi třikrát už tady, tak já to taky chci. To já nedělám záměrně. Jo, s těma botem jste mě schodil, že? Ne, Jitka půjdu bojovat na Tajvan, jste říkal. No tak vy jste vytáhl, že máte boty z Tajvanu, a tak myslím, hnedka, posi, že bude to válka, jako má obsah vlastně. Hnedka, že bude válka, trošku divný, jako jak kdybyste byl nějaký válečný štváč trošku. Myslíte, já? No tak hnedka začne mluvit o válce, já jsem válku nezmiňoval vůbec. No a ty... Bacha, podvědomě už to tam možná hraje trochu roli. No já si tu válku rozhodně nepřeju, ale... A začal jste o ní mluvit hnedka, to je divný takový. No s Tajvanem si vlastně dneska nejvíc asociuju, to máte pravdu, ale to je tím... Já mám pocit, že vaší vášní je tak trošku jako provokovat. Že jo, trošku. Jako v mediálním světě, na veřejnosti, politicky, je to trošku jako takový, jako... Máte z toho radost trošku? Takhle to vypadá jako pouza, ale ve skutečnosti si myslím, že já prostě v nějakém okamžiku nevydržím to, že přece všichni musí vidět, že to je jinak, než se to prezentuje, a v tu chvíli já pak to většinou řeknu. Aha. A máte pocit, že jako je to dlouhodobě, není to třeba... Ne, je to dlouhodobě. Ne, jako dlouhodobě udržitelný, jestli třeba pak z toho nemáte nějaký... Že vám to není líto, že vás třeba lidi nemají rádi někteří. Ne, to už mi není líto. Vůbec. Helejte, není, protože vím, proč to tak je, a vím, kterým lidem to bude vadit, to, co řeknu taky vesměs. Takže to říkám s plným vědomím toho, že to nastane. To je dobrý fíkl, to jsem ještě neviděl. No, to jsem tady si udělal, protože jinak bych musel mít všude popelníky, že jo? A nebolí to na ty prsty, to jako tak odpinknout? Ne, to vycvrknete. Vycvrknete. Pane Stropnický, teďka přichází čas na naše oblíbenou rubriku. Ano. A to jsou mě dvě rychlé otázky. Ano. Já vám položím dvě rychlé otázky a vy musíte udělat dvě rychlé odpovědi, jednoslovné, stručné, ty otázky jsou jednoduché. Akorát bude muset ještě chvilku, tam bude znělka taková, přidaná v postprodukci, a musíme teďka chvilku jako podobu té znělky jenom tady být, aby ta znělka tam pak hrála. Dobře. Takže si představujeme, že teďka zní ta znělka, jo? Dobře. Tak já to ještě uvedu. Milí diváci, je tady vaše oblíbená rubrika Dvě rychlé otázky. Se dá střihnout, ne? Pokud budete mluvit, tak bude muset to celý dělat znovu. Dobře. Máte radši ponožky s obrázky a nějakým vzorem, nebo jednobarevné? Jednobarevné. Ve kterém měsíci jste se narodil? Září. Tohle byly dvě rychlé otázky. Tohle mají diváci rádi, jo. No dobře. Já si to všechno platím sám. Já se vás učím ten YouTube kanál, tak jako to zjišťuju přitom. Já chci jenom říct, já si to celý platím sám, tady tu operaci, co mi posílají lidi. Ta platforma, odkud ty peníze získám, je česká, není to žádná nadnárodní korporace, žádný oligarcha to nevede. Chápu, že prostě, když jste v mainstreamových médiích, tak se jako tam rád rýpnete do těch novinářů. Ale fakt, já prostě to nezasloužím, já už teďka jsem takovej prostě chudák trochu. Zase provokujete. Já tím zkouším, co ten druhej umí asi. Prostě je to taková, pro mě to forma dialogu. Jednou jsem měl na volební vizitce takový heslo Pozdrav je výzva k souboji. To mě přišlo jako dobrý vlastně. Pozdrav je výzva k pochopení spíš.
Hlíte, já se pohybuju 20 let v politice, myslíte? Pro mě jo. A o tom ta show má být. O tom to je a to já bych právě chtěl přidávat. Není potřeba za každou cenu jenom prostě do toho souboje, ale taky občas jako si jenom sednout a dát si ruce na ramena. Tak si pojďte na chvilku sednout. A říct si, jsme prostě, jsme dobří. Tak si pojďte na chvilku sednout a ještě to zkusíme. Jo, dobře. Milí diváci, vítáme vás u další části našeho rozhovoru. Nyní velice férová, leč přísná politická debata. Dobrý den. Dobrý den. Pane Matěj Stropnický, v posledních měsících jste asi nejvíce byl slyšet a vidět prostřednictvím iniciativy Mír a spravedlnost. Tak, aby ta debata na téma mimo jiné té iniciativy měla nějakou jako váhu a smysl, aby to nebylo takový jako tlachání, jako, tak já jsem se rozhodl, že v této debatě budu zastupovat jak zájmy, tak osobnost předsedy české vlády Petra Fialy. Pravidla jsou jednoduchá, vy jste Matěj Stropnický, to asi nebude problém pro vás, a já jsem Petr Fiala, což vzhledem k tomu, že částečně žijím v Brně a v podstatě, kdybych se nechal narůst vousy, což vzhledem k tomu, jak mám málo testosteronu, nejde moc, tak vypadám v podstatě už jako on teď. Ještě bych mohl se tady dát jako fajfku, tak nebude to problém. Je to skvělý. Navíc vy studujete politologii, ne? Ano. Jasně. Na fakultě, kterou založil Petr Fiala, takže jasně. Jsme doma. Já dám nějaký úvodní argument. Ukrajina je dobrá a Rusko je špatné. Ježiš, to... Já myslím, že v geopolitice neexistuje dobro a zlo. To je můj statement na tohle, na tenhle ten statement. Tak na čem bychom se mohli shodnout? Ukrajina je dobrá a je v pohodě? Ukrajina se brání, ale to neznamená, že je dobrá ve všem. Dobře, a Rusko je špatné? Ne, Rusko útočí a kromě toho je to prostě stát tak jako každý jiný. Má různý problémy, tak jako mají různý státy různý problémy. Pojďme dál. Možná to neděláme dobře, všechno možný, ale je to lepší, než by tady byl Babiš. Ha, šach. A co je lepší vlastně? Ceny elektriky jsou lepší, ceny plynu jsou lepší, inflace je nižší, lidi mají lepší důchody, nezvyšujete daně. Co je lepší? Já jako Petr Fiala nemám střed zájmu. No jistě, vy jste prostě ve vleku lobbystů mnohem většího jako počtu než jeden Babiš, který bojuje jenom sám za sebe, aspoň všichni vědí, za co bojuje. Zatímco u vás není jasný, proč jste Windfall Tax prostě nastavili až na rok 2023, tak aby tím energetickým koncernům se nevzalo vůbec nic. Dobře, ale jako já jsem taky, vypadám líp slušnějíc a tak víc premiérsky. Na to já ale nedám. Ale tak jako... To je přece povrchní, já nechci premiéra, který vypadá dobře, já chci premiéra, který dobře dělá. Pojďme dál. A teď pozor, teď vás zase překvapím a možná budete v šoku trošku z tohle, z další věci. Já myslím, že fakt budete koukat. Dobře. Já jsem říct čumět, ale jsem Fiala, budu říkat koukat. Dobře. A teď se fakt podržte, bude to znít trošku jako nelogicky v začátku, nedává to smysl ode mě, ale na konci tam dodám jako ten zvrat, díky kterému to pochopíte. Jo, tak jdu na to. Tak se to říká občas tak. Demokracie je nejhorší forma vlády. S výjimkou všech ostatních forem vlády, které jsme v historii zkusili. Já ale nebojuju proti demokracii. Já to jenom tak říkám. No ano, a já vám jenom nechci nechat to, že za demokracii bojujete jenom vy. Vy pořád jenom kritizujete a tady se mnou bojujete. A to je přesně ta mentalita, ze které vznikají konflikty po světě, války, nedorozumění a teda. Nejste součástí problému? Abyste nebyl součástí problému, když jste bojoval proti Babišovi? A co kdybychom se na něčem prostě zkusili jenom tak prostě shodnout? Prostě, co ale já se s váma nemůžu shodnout. Ale to je přesně ta mentalita, která pak vede prostě k těm konfliktům. Co kdybychom se prostě i tady v těchto konfliktech, i v konfliktech po světě, co kdyby prostě jsme si řekli prostě fajn, pojďme se vzít za ruce, prostě jsme v pohodě, jsme lidi, máme se rádi, máme něco společného. Proč vždycky hledají ty rozdíly?
proč prostě je to pořád dobrý, ne? Prostě i ten Fiala, teda já, je to zase není tak jako hrozný přece, teď přece, jako ale tak já nevím. Je to strašný. Dobře, tak děkuji za tohleto první kolo debaty. Doteď to bylo velice snadný pro vás, ale byla zahřívačka. Teď přijde teprve ta skutečná debata. Dobře. Protože, aby to nebylo tak jednoduché, abyste si zkusil trošku i ten opačný pohled, tak vy teď budete Petr Fiala a já se stanu Matějem Stropnickým. Aha, to se dělá parukou, jo? Už tak mi řekněte, jako je to váš, jestli to je dobrý, nebo... Počkej. Tak já se tam, tak je to dobrý? Myslím, že ne, ale jako klidně to mějte. Pane premiére Fialo, prosím, s čím jste za mnou přišel? Tady jsem vás pohostil, divím se tomu, že jsem vás vůbec pustil dovnitř, ale mluvte. No, vy jste přišli s iniciativou Mír a spravedlnost, ano, která po nás jako vládě chce, abychom přerušili dodávky zbraní na Ukrajinu a dokonce, aby jsme o to ještě požádali i kolegy z partnerských států Evropské unie. A jak si pak představujete, že bude ten konflikt pokračovat, když takhle Ukrajinu odřízneme od dodávek zbraní? No stejně budeme tlačit i na Rusko, aby oni přestali dodávat zbraně. Jo, tak vy budete tlačit, aha. A? Co když toho nedosáhnete? Tak stejně přerušíme ty dodávky na Ukrajinu? No, tak to bych takhle dlouho teda neváhal. Už jsem nervózní, musím se zapálit. No tak to teda vůbec, to vy mě hrajete slabýho hrozně, ale... My chceme zkrátka jenom tu debatu vrátit k tomu, co je podle nás podstatný, a to je jednání o míru a ne o tom, do jaký míry se má podporovat Ukrajina, protože to je otázka čistě, která není tak podstatná. No, Západ se ale v té válce rozhodl, že bude postupovat nějak kolektivně. Ta většina zemí, i kdyby jsme my nakrásně chtěli, jakože nechceme, protože my chceme, aby Rusko v té válce prohrálo, protože je to bezpečnostní hrozba i pro Česko. Vemte si to fajfku do ruky. Vezmu si do ruky fajfku, protože je to bezpečnostní hrozba i pro Česko. Pane premiére, přesvědčil jste mě. Máte pravdu. Cože? Už jsem prozřel sem. A nyní si jdu podat přihlášku do ODS. Aha. Konec tímto životním stylem. Prodám zámek a uděláme z něj kasino. Pane premiére, děkuji vám za velmi příjemnou debatu a těším se někdy příště opět. Také vám děkuji za velice příjemný hovor a bylo to velmi milé. Děkuji vám. Ovšem, Spider-Man. Co jste si myslel, když jste šel do podcastu Trikolory? Hello, hojit ještě drý večere. Ty magický svátku. Co pak komu dobrému neseš na oplátku? Na památku, ne. Sociální demokracie vypadla z poslanecké sněmovny. To nebyla otázka, to jenom. To jsem právě pochopil, to už je takhle po několikátní, ano. Já mám pocit, že my dva se trochu tak jako v něčem míjíme. My jsme trošku Jin a Jan. Mm-hmm. Já teda jsem Jan, jo, ale... A mám dojem, že vy jste takovej, a sám se to říkal, trochu takový provokatér buřič a já jsem takovej opak toho, takovej mírumlovnej člověk, který chce spojovat. Chodil jste někdy do školky? Jo. Když byl ve školce nějaký problém, tak paní učitelka mi vždycky řekla, omluv se a pohlaďte se navzájem. A ne hádejte se dál. Ale jo, no jasný, tak to my třeba v té mírové iniciativě říkáme taky. Pohlaďte se. Ne, obrazně. Já jsem to nemyslel obrazně, já jsem to myslel... No, no tak ve školce je to doslova, ve válce je to obrazně, ale... Díváte se na westernové filmy, pane Stropnický? Jo, občas jo. Kromě těch kovbojů a těch šerifů a jejich zástupců jsou tady odpadlíci, desperáti. Banditi. Uh-huh. A ti banditi nechtějí nic jiného,
možná vypadá, že chtějí loupit peníze, vlastní prospěch, ale to není pravda. Ti banditi ve skutečnosti chtějí úplně něco jiného a to každému, kdo sleduje westerny, možná uniká tomu divákovi, kdo je sleduje jenom tak letmo. Ti desperados chtějí vidět jenom svět hořet. Vy jste ten desperado. Myslíte? Tak hele, francouzský demonstranti prostě aktuální, tak chtějí prostě, aby Macronův svět hořel. Možná, že určitý typ světa chci, aby zaniknul a chci ho nahradit jiným typem světa. No. Což nevím, jestli je zároveň program těch banditů, ale... Desperados. Ale Desperados to je takový jiný návrh, jiný název pro dezoláty, ale trochu není. Ostatně máme asi jenom jeden klacek. Tak, tak to mám rád. Taková prostě pohodová atmosféra chlapská u ohně. Zatím vám to moc nehoří, ale jo. Nevím co vy, ale já mám celkem hlad, jdu to zapálit. Zapalte to. Tak. Víte, já jsem někdy v podstatě nebyl takhle u táboráku někde, takže pro mě je to trochu premiéra a jsem rád, že to můžeme teďka my spolu si užít. Hele, tak táboráky vypadají ještě trošku jinak, jo? Ale dobře. Všímáte si toho prostě? Odsaď, z téhle strany ohniště, přichází pozitivní informace a na té straně se ta pozitivní informace je přetočena v něco negativního. Já si myslím, že to je, že to tak není, že to je prostě... nějaká lehká ironie u vás a u mě taky. Já to nemyslím zle a vy zase to nemyslíte úplně vážně. Přece. Máte pocit, že já chodím na táboráky? Podívejte se na mě. No ale tak víte, jak vypadají. Víte, co je úžasný na špekáčkách? No. Že oni jsou jako lidi. Jo. Že když jsou v ohni, tak se tak rozevřou. A tohle se vám děje v plicích všechno. No tak. A vy máte jaký zlozvyk? Jsem příliš upřímný. A teďka jako čistě jako seriózně a prakticky. Co z toho člověk má, když pořád tak provokuje a buří, jako vy? Co z toho máte? Seriózně, jakože řekl byste, že máte hodně přátel? Myslíte si, že otázka přátelství se počítá na množství? U mě ne. Zkusíme to. Takovou jako takový myšlenkový experiment, jo? Vám teďka ukážu, že je vlastně dobrý se názorově přizpůsobit druhým. Jaká je vaše oblíbená kapela? Hele, asi Queeny, ale já moc kapely zase takhle poslouchám. Já miluju Queeny. Jo. Queeny jsou moje nejoblíbenější kapela. Já už když jsem byl v břiše, tak mi rodiče pouštěli Queeny do břicha. A Queeny jsou prostě úžasná kapela. Mně se hlavně líbí ten příběh za tou kapelou, mě inspiruje každý den. Aha. Teď otázka. Je to pravda nebo ne? Hele, myslím si, že spíš ne. A záleží na tom. To je to. No tak záleží, protože ne. Když si dva lidi povídají, tak si přece chtějí říkat věci, které skutečně tak jsou, ne? Ale teďka máte pocit blízkosti, protože máte dojem, že máme podobný vkus na hudbu. No dobře, ale ten pocit je iluzorní, jak jste mi teď vysvětlil. A záleží na tom. No jistě. No jistě, že na tom záleží přece, tak si s přáteli přece sdílím to, co s nima skutečně sdílím. Jste jako s přáteli. No dobře, a vy jste předtím říkal, že se teď jako... A tím jste myslel jako mě. Snažíme navodit nějakou jako tady přátelskou atmosféru. Vy jste naznačil, že jsme přáteli, to je fajn. Ale ne, jako aha, já jsem říkal jenom, že se snažíme vytvořit přátelskou atmosféru. Ne, seriózně, ale já mám rád Queeny, to jsem jenom jako... A nebo jo, ne? Ale... A nebo ne? A o to jde, chápete? Hele, u Queenu je to jedno vlastně. Já ty Queeny mám rád. Jo, je to jako u toho a nebo ne? Chápete prostě, o to jde. Na tom vůbec nic záleží, že ty Queeny mám rád. Mm-hmm. A to je podle mě jako... Čemu by mi bylo teďka se hádat, že Queeny jsou špatní? Ničemu. A jak vy si povídáte s lidma? Když je to vlastně jedno, jestli je to pravda nebo ne, to, co jim říkáte. Já se s nimi moc nepovídám, upřímně. Aha, ale děláte rozhovory. No,
komunikace s lidmi probíhá výhradně před tou kamerou. Mm-hmm. Když tam není kamera, je to takový zvláštní magie, že když tam je kamera, tak lidi se daleko raději s ní baví. No ne, no tak tohle to mě zajímá. Když si povídáte vy s lidma, se svýma přátelema teda řekněme, no. Tak to, co jim říkáte, tak i když je to třeba ironicky, nebo tak to je, cílem je nějaký sdělení, ne? Tak cílem je, aby prostě se v té konverzaci něco dozvěděli, abyste si navzájem rozuměli, ne? A to předpokládá, že aspoň část toho, co říkáte, je přece trochu pravda, ne? Nebo že to myslíte, nemyslím teď vážně, ale minimálně tak, jak to podáváte, ne? Nebo ne? Nebo je to složitý? Nebo je to špatně formulovaný? Moje cesta pokračuje dál. Budeme se muset rozloučit. Tak děkuji za návštěvu, mějte se fajn. Já děkuji za pouštění a myslím, že jsme se to hodně naučili navzájem od sebe. A co jste se naučili? To byste asi nepochopil. No jo, tak mě těšilo. Víte, možná nejsem člověk, který byste ho ve svém životě právě teď chtěl. Ani který ho si právě teď zasloužíte. No tak jo, tak mě těšilo, děkuju za návštěvu. Já děkuju. Jo, málem bych zapomněl ještě jedna věc. Po dnešku už asi nejsem členem komunity LGBT.